Pamatujete si na náš loňský souboj na pětce? Druhý pořadí Martin Zajíc. Jestli někdo tady zůstal a snad si myslel, že ta pětka nebude zajímavá, tak si troufám tvrdit, že je zajímavá. Je opravdu vele zajímavá, to nejenom, že to dotahuje, přátelé, tak to bude zajímavé. Martin Zajíc teď útočí na titul, na zatím vedoucího Patrika Webera. Je to nádherný souboj v cílové rovince. Tito dva závodníci připravili opravdu fantastickou podívanou. Patrik Weber ještě ždímá poslední zbytky sil. Patrik Weber se stává šampionem. Udržel své předtím ohromné vedení. Pravdu heroický výkon podali všichni tři medailisté v Čeldi. Patrik Weber si tak posunul hodnotu osobního rekordu. Loni to bylo hodně těsné, ale to tomu nebude jinak. Bude se opakovat stejný scénář? Nebo se přidá do boje o titul někdo další? Buď u toho přímo v táboře? A nebo sleduj českou atletiku.